Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího videa z Robloxu s Vendou. Čus. A dneska jsme v zábavném parku. Jo. Teďka jsme to vyměnili za krásnou vodní party, místo na to, no prostě zábavný park, atrakce, chápeme se? Jo, minule jsme měli, že ten zábavný park s tím vodníma atrakcema. Ano, oho, coin. Oh. To možná potřebuje, neříkej mi, že potřebuješ coiny k tomu, aby si mohla být na nějakých atrakcích. Ne, to máš asi podle mě tady na jídlo. Nebo nevím. Škoda. Koukám, že tady bude asi hodně atrakcí. To mě připomíná... A hodně coinů. Nepřipomíná ti to Disneyland? No jasný. Takže lidi, jsme výjimečně na dovolení v Disneylandu. Ano. Takže, hele, vypadá to, že to tady evidentně má spoustu sekcí. Takže kam bys chtěla? Adventureland? Tamhle nějaký Space Mise? Jdem sem. Dobře, tak jdem za tebou. Jdem sem. To je hezká holka. Čekej, jdu. Jsem moc pomalej. Ty vlasy jsou hezký. Veď. Napište do komentářů, jestli se vám líbí, mě já totiž. Taky to spíš, jestli si je mám udělat, veď. No co, tak jako můžu si to změnit. Uhu. Dobře. Indiana Jones. Jdem do toho? Jo, a kudy se tam chodí? Jo, tudy. Ježíš, tyhle ty, nemůžeme to přeskakovat, sakra, nemůžem. Tohle jsem nesnášela, když jste tam museli čekat a chodit jak blbci. Je to jak u retardu, no. Dobrý, už nás to teleportuje, vás to teleportuje jako by do jiný minihry, jo? Jo, asi jo. Co teď? Zase. Sem. Klikačka. Jaha, počkej. Ježišmarja, to člověk skoro nevidí. Hádem to dělat z první osoby. Ne, nejdem, to je fakt hnusný. Ale oni už mají plný vozejk. Ne. Takže si, počkej, možná dozadu si sedneme, pojď. Jo. Dobrý. Jo, ještě jeden. Jo, dobře, co? Si přesed, chudák holka. A když tak vedle, dole si můžeš dát POV, dej to. Co je POV? A to je pohled z první osoby. Jaha. Takže vlastně nemusíš dělat nic. Ruce ved nahoru. A teďka, jo! Tak ne, no. Dobře. Dobře. Vlastně... Nikdy jsem v životě jsem v atrakcích jako nezvedala ruce, protože jsem se strašně bála. Já taky ne. Jinak, by the way, vlastně... No. Možná bychom měli poslouchat, co tam vlastně říkají. Jo, ty jinak jakoby... jenom sedíš. No, jako jo. Jakoby, teda já bych asi otáčel hlavou. Si myslím, že to bude asi vědět nějaký jakože příběh. Ale radši si dávám jako svojí myš, protože já se chci desky jako koukat. Kochat, ano, přesně tak. Ale před náma nějaký ďábel. Prostě tohle je taková ta tématika toho Indiana Jonesa, že kdybyste tam máte nějaký to mysteriózno, že jo, a dobrodružství a chápeme se asi, no. Jo. Hele, čiž jak to svítí. Moje by asi byla teďka mi to připomíná, víš co, jak jsme v Disneylandu byli na takovém, na té mašince, teda byla to mašinka, jo, byla to horská dráha, jak zrovna pršelo, bylo to na takovém tom ostrůvku. Myslíš... Jo, vím. A vím, že tam dělám strašně ksich, když nás to fotilo. Jo, to si pamatuju, to bylo dobré, to se mi líbilo. Jo, mě taky, ale akorát bylo blbý, jak vám prostě pršelo do ksichtu. A jinak lidi můžete určitě napsat do komentářů, jestli jste byli taky v Disneylandu. Nebo v nějakém velkém parku. Zábavním. Zábavným, ano. Ano. Matějská se nepočítá. Jo. Na Matějskou chodí každý druhej. Jo. Jinak teda, zatím mi to teda nepřijde nějak extra jako dobrodružný, jo, pavouci vedle byli tam. No. Jo, to jsem si nevšimla. Zatím nic moc dobrodružnýho, no, Benda. Ale já si myslím, že ono, tahleta atrakce je právě dělaná v tom stylu, že to je jako, jo, ono to je auto, no. Že to jenom je, jako kochej se. Škoda. To, má to být dobrodružný, tak jako dělej, že to je dobrodružný, jo. Dobře. Víš, teďka jako by měli pustit nějakou, jako, aby to bylo rychlejší. Jo, jasně, no. Tady a jako takhle dolů. Had tady. Třeba. No, whoops. A ono to jede furt jako pomalu. Ono jako máš pozadí prostě tu hudbu, no, tak ono to jako má znít jakože jo, je to drama, ale jo, no, jasný. Ve finále to drama není, no. Jo, tady teďko mají být jakože asi šípy na nás střílet. Okej, nic nevidím. Já taky ne. Nic nevidím, to je na prd. Velmi deprimující. Jakože fakt nic nevidím. Jo, pozor nahoře, Indiana Jones. Já mám černou obrazovku. Nahoře? Nemůžeš nic? Nevidíš ani jména? Ne, nevidím ani jména. OK. Vidím tvoje jméno, Vendel 92, to je jako jediné, co vidím. Teď už nevíš barvy? Ne, nic nevidím. Však nalevo.
Od já, nás. Už to vidím. Kam jsi čuměla? Dopředu. To je ta jeho koule přece od Indiana Jonesa. Jo, jak se tam zasekne a malem ho to zavalilo, že jo? Jo. K tam běží. Jsme... A myslím si, že je to v prvním díle. Jo. A už jsem ho dlouho neviděla. To bylo pěkně trapný, jo. My chceme určitě něco zábavnějšího. Přesně, chceme něco... Víc! Chceme něco víc. Já myslím jako horskou dráhu. Okej, okay, tak zkusíme najít nějakou horskou dráhu. Myslím si, že nám to možná chvilku potrvá, než něco najdem. Tam je exit. Počkej, možná když vlezeme do toho exitu, tak nás to instantně portne zase zpátky... Na začátek. No, jako... A, možná... to si myslím, že ne. Ale víme. Jo? Myslíš? Jo, instantně tě portuje zase zpátky. No, je nabije. A ty by mě zajímalo, jestli za to dostaneš i nějaký ty coiny, že jsi tam jo, fakt, že jo, jsme úplně na začátku, ty jo. Kolik máš movie books tam dole vlevo? 56. Taky. Takže jsme na to za to vlastně něco dostali. A to teďko svítí hezky. A dáme si fotku tady jako romantickou fotku před tím. Ježišmarja, myslíš, jak jsme dělávali na Instagram? My dva spolu. To romantická nebyla, tam se mi vypadal jak blob. Ale. Krása. Kam jdem teď? Ohle. Pojď sem tady se mnou. Chvilku, jestli to... Možná ještě jednou vendo, pojď sem. Neuložilo? Ne. Dobře, tak. Dobrý. Já jsem to uložil. Mě se to totiž otevřela na ploše. Dobře. Takže stane se. Tak jo, kam jdem? Tady za mnou. Běžím za tebou. A tady máš, vidíš, Space Mission. A myslíš si, že to bude lepší, jo? Já si myslím, že určitě, protože... Tohleto si pamatuju, tuhletu minihru si pamatuju, no minihru, tuhletu atrakci si pamatuju hodně dobře z Disneylandu. To bylo velmi dobré. A to bylo vůbec právě, nevím. To byla právě horská dráha. Hele, standard, tudy. Fast pass. Jsi fast passem? Ne. Proč chodím jak blb? Já taky nevím, protože jsme nějaký zpomalený. A vůbec si nepamatuju teda tu atrakci. Já, to bylo s tím Star Wars, jak jsme tam dělali s těma stíhačkama. Jo. Jak se to tam všechno klepalo. Jo, bylo to úplně šílený. To bylo pár super, no. Okej. Okay. Jsem s vámi zvědavý, jestli to prodělání do toho stejného stylu. Já myslím si, že ne. No, škoda. Teď koukej, už máš nějaký mimozemský těleso. No jasný. Ježišmarja, vážně se museli dávat taky tyhle ty debilní... Hele, možná to horská dráha bude, Maky. To bude horská dráha. Kam jdem? Dopředu. Dobře. Jsme tady sami, tak jdem dopředu. No, nikdy jsem moc neměla tak... ráda, když jsme byli jako vepředu. Bylo to takové nepříjemné. Hele, to si dám to první osobě. A když si to přiblížíš jenom. No, vždyť můžeš... jo, právě jako s první osoby kamerou, že jo, abys jo. Mohl hejbat. Jo, a podle mě je to dělaný do toho stylu, protože tohoto si přesně pamatuju, že tam jsme. Jo. Fakt. Já vůbec nevím. Já si to pamatuju. Jo, je to horská dráha, vidím to. Ty kráso, tak to bude dobré. Na to jo, ale tady jezdili teďka. No. Okej, okay, no tak uvidíme. Jo, a já už to jede. Moc to teda nevidím. Já moc taky ne, ale to jsme neviděli ani vlastně předtím. Jo, no, a jenom jste cítili takhle ten vítr, jak se jako do vás strašně jakoby vháněl jako do tváří. Právě. Ok, teďka jsem vzhledu nohama. Jo no, koukám. Tak jo, možná si dávám to P.O. Jo, to je lepší. Právě. To je lepší. Aspoň víš, jako jestli jsi vzhůru nohama nebo jo, ne. Jo. No, dobré, teď se mi to líbí. Je blbý, že fakt jako nic nevidíte, no, ale ono většinou u těch atrakcí to takhle je. Ale to vypadá spíš právě, že to dělá jako v tom stylu, že to je jako fakt jako ta vesmírná mise, no, tak tam máš jako všude tmu, máš tam ty světýlka. Světýlka? Myslíš, že hvězdy? No. Nebo slunce? No. Ale jo, tohle už je lepší, ale je fakt škoda, že nevidíme, no. To je právě škoda, no. Aspoň jako víme, kam se pohybujeme. A jako docela rád bych jako tam byl jako v reálu, jako chtěl bych jako teda se něco vidět jako teda. Jo, to je fakt. Kurňa, proč ty hry hrajem, ty vole? Já nevím. Já už to vidím, že hned instantně potom to... Tak, Disneyland výhled, co? Kolik to stojí? Nevím. Boha. Ale přijde mi to teďka strašně jako nekonečný, teďka už bude konec. Už je konec. Škoda, že to madlo, jakoby to přetuje, není trošku níž, že by jako byl lepší pohled. Jasně. No ale uvidíme, jestli tady bude ještě nějaká takováhle horská dráha v téhle zrovna minihře. No jasný.
Jinak pro info, viděl jsem docela dost. Počkej, jo, to ještě musí sát někam tam dál. Viděl jsem další ještě no. minihry, ve kterých bychom mohli být takhle jako v... Počkej, kam až jedem? Já vůbec nevím. Neměli jsme už vystoupit. Vpravo, ale koukej, jak to tam svítí. To je hustý. Sorry, nevidím to. Za náma. Už to je vpravo. Jo, už to vidím. Můžeme vystoupit? Proč nemůžeme? Oni nás se chtějí pustit, lidi. Já nevím. Jo, my vlastně možná vylezeme až tam na tom začátku. No nevadí. Jenom jsem chtěl říct, že jsem viděl hodně miniher, no. ve kterých bychom mohli být jako v nějakých různých parkách a takhle. Aha. Takže bychom někdy v budoucnu zase mohli třeba natočit Dobře, nějaký další okay, pokračování ne? v zábavním parku. Proč ne? Ne, já jsem si znova sednul. Ty jeli to. Ono mě to chtělo znova tam hodit zase do toho. No jasný, ještě, že ty jsi nechtěl, viď? No co? Dobrý, tak jdeme teda ještě na pokračování. No jasný. Teda je taky blbý, že si vždycky vzpomnete vlastně takhle úplně na začátku, že zase musíte jít takovou dálku. Hmm. Tak jdeme teďka do hradu. Chceš do hradu? A nebo je co tam ještě vzadu, možná za hradem? Tohle to je jenom show, koukám. Dobře, tak to obejdem. Pej každých 10 minut je tam nějaká show. Coin. Možná zatím. Máš 57? 56, ty mám 57. Mám 56, no. Jo, takováhle jako vesnička vzadu je, jo. Jo. Hele, co je tohle? Já nevím, jo, tady možná? Coming soon, aha, Penguin Expedition. Tak prejš tě, jako ne, no. Támhle teda ten Adventureland, tam jsme byli. Hej, tak ještě zkusíme něco v tom... V Adventurelandu? No, asi, možná, spíš. Dobře, tak, bych tak řekla. Koukneme sem teda. Hej, třeba tam ještě něco najdem. Ta hudba najdou. Dobře. Tam jsme byli. Ale tady nic jiného není. Neříkej mi, že v této minihře není nic jiného než tyhle ty dvě atrakce. No asi jo. Možná, což je škoda. Jediná možná ještě věc je, že tady ještě u toho Space Adventure mi přijde, že tam možná něco bylo tady vedle nějaký jako divadlo, něco takového. Projdem to a uvidíme. Tady, napravo právě. Jo. Jo jo, nějaký Jurassic Tour. Chceš tam? Jdi na svábuři, pojď. Dobře. Dobře, tak ještě dáme tuhletu. Musíme... Tudy. Vážně? Vážně tam chodíme takhle jak dementi? Protože to je jako zpomalovačka, že tam to, tam to si zaplať za rumusy. Vypadáš, chodíš celkem vtipně, takový to... jako jo, no. A ten fast pass, no to je za robuxy, no. Takže teďko tady musíš jít pomalu jak dement. Pohodě, to nevadí. Už tam skoro jsme. Bože. Ale podle mě to bude taky takováhle tady ta, jak se tomu říká, hele, můžu dozadu. Že prostě no. půjdeš pomalu, nebo pojedeš pomalu, budeš se kochat. No jasný, počkej, tak tím pádem budu se kochat, tak to budu mít asi spíš jako na tu kameru zase, jako by jim. Přiblížený. Ne, to ne, bo jo. Já ne, budu koukat sebou. No. Protože kdybych to měla jakoby na ten první pohled, tak tam mám hlavu té holky. Jasně. Takže to jo. jako se mi moc jako nelíbí, co si budem. Oni nám budou jakoby podle mě ukazovat jako nějaký ty, jak jako dělali ty dinosaury a podobně. A pak si tam něco jo. podělá, takhle už to známe to, že jo. No to nevím, jestli to známe, ale... No já to neznám, ale já jako si říkám, jako, že to asi tak nějak bude, no. Vlastně. Jako asi teoreticky. Vlastně teďka nedávno někdy dávali Jurský park. Jo, takže... Jurský svět. Pardon, Jurský Hele. Svět. Jsou tam dinosaury. To je vlastně ten novej. Oh. Přijdu před náma. Za náma. Asi v reálu byl větší. Asi jo. No, jako řekl bych, že jo. Taká tam není žádný zvuk, nic, taky jako... A škoda, že jo, taková ta atmosféra tam není, což je škoda. Spíš přijde, že to je taky to, že to možná byla jedna z prvních miniher, udělali to tak jako nějak, jako, aby to Je to bylo. Možný. No, prvních atrakcí. Hele, není spíš... tohle to ta blue? Je to možný. Mi to tak přijde. Vypadá tak, no. Vypadala tak. No nic. Jsi nějaký rychlejší, co se děje? Jasný. A jezdíme jako pozadu. Mně přijde jako zombie tyrannosaurus. Jo, hele, trochu, já si myslím, že jo. Nebo aspoň to tak vypadá. Zombík. Hustý. Zajímavý, zajímavý. Teďka budeme mít něco ohnivého. No právě. Láva. Oheň. Jako tato atrakce se jim moc nepovedla. Jako jo, škoda, že tam není nějaký zvuk a to by asi tomu jakoby dodalo něco, takový ty efekty,
by k tomu vlastně dodali něco víc. Epičnosti. Dobře. Tak, to by mě ani nenapadlo říct, ale dobře. Ale jako špatný to není, jenom fakt jako ten zvuk tomu chybí. Že vlastně to, kdybyste si nadali sluchátka, který fakt jako odhluční úplně a koukáte. Jo, ty tady máš ty, jo, ty že... meteority, jak to padá dolů. Jasný. Všechny to, tak a teďko vyhynete. Dobře. No. Dobře. To vůbec nevadí. Fakt jako ta hudba tomu chybí, ale nějak jako špatný by to asi jako nebylo. Možná tohle je moc taková jako dlouhá pasáž, co se týče těch tý lávy a meteoritů. Možná, kdyby byla kratší, tak je to možná lepší. Myslím si. Já si taky asi myslím. No, já myslím, že už to pomalu asi blížíme ke konci, že už tam za asi rohem, jo. To zajede a... Asi jo. Jo, teď už to víš, to je rychlejší už a rychlejší. Třeba tady bych, jako jak jsou tady ty stromy, tak bych asi dala, že ty stromy vlastně budou hořet. To by bylo mnohem jako lepší. Je, před náma ten zombie Tyrannosaurus, dobře. Najednou jsem tam objevil. Jo, aha, tak to jsem si ani nevšimla. Když bylo ticho. Dobře, toho jsem si ani nevšimla, jako nevadí. A teďka jako tady budeme čekat? Očividně asi jo. Mně přijde, že jako čekáme na to, než oni tam jakoby uvolní. Než oni odjedou a my tam zase přijedeme. No. Asi jo. No, myslím si, že asi tady už nic novýho nebude, jenom dojedeme do cíle. A škoda, že toho tam není víc a jinak asi jako dobrý za mě. Jo. Co se týče jako toho celkovýho. A fakt mám taky jako chuť jet někam na nějaký horský dráj nebo tak. Bohužel, no. A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.